Já vás zdravím dalšího videa a dneska je to po delší době takový kecací lomeno povídací video a vlastně je to taková pozvánka na takový speciálnější stream. Dneska je to teda počistě jenom povídací, řekněme si to pustím jako nějaký podcast, nebo u toho jeste, něco hrajte nebo tak něco. Takže tady vidíte, že jedu linku 17, tak to de facto neznamená vůbec nic, jenom prostě jedu, tak ji prostě jedu, ale vůbec to s tím dnešním videem nesouvisí. Za pár dní, konkrétně 21. listopadu, to bude již rok od natočení prvního videa, tak jsem se rozhodl, že 19. listopadu, jakož je to sobota, 21. je vlastně pondělí, což je úplně blbej jakoby datum, tak jsem se rozhodl, že 19. v sobotu dáme takový klasický sobotní stream, ale s tím, že nebude úplně tak klasický. Hned vysvětlím, co to vlastně znamená. Toho 19. je to speciálnější vlastně v tom, že tam dáme tři linky. Běžně na streamech bývá tak jedna, málo kdy třeba dvě, ale na tomhle speciálně dáme ty linky tři. Linky jste si vlastně mohli hlasovat již v dřívějších streamech, kdo na nich byl živě, takže jste si tam odhlasovali linku 17, linku 1 a jednu linku jsem vybíral já a to bude linka 99. Proč 99? No tak pro ty, co mě sledujete už díl, tak určitě víte, že já 99 nemám rád, nejezdím jí, ani jste jí v mém podání na YouTube vůbec neviděli. No tak jsem si řekl, že dáme takový ten speciálnější stream, takže ji tam teda dáme. Takže to je první věc, čím je ten stream speciálnější. Další speciálnost je v tom, že ten stream bude od 6:30 večer, nebo teda od 18:30 hodin. Normálně ty streamy taky bývají díl, tak takhle se dáme dřív, tím, že těch linek tam vlastně bude víc. Uvidíme, na jak dlouho to jakoby bude, není nějak určený konec, ale jsou prostě určen tyhle tři linky. A když nás to bude bavit, bude se o čem bavit a tak dál, tak samozřejmě můžeme tam být i díl, můžeme mít něco dalšího, ale to už se bude řešit tak jako operativně. No tak to je vlastně druhá speciálnost. No a třetí speciálnost je v tom, že každá ta linka, nebo ty první tři jmenovaný, tak každá v sobě bude obsahovat soutěž o hodnotné ceny. Co to jsou ty hodnotné ceny, si zatím nechám pro sebe, protože ještě úplně na 100% nevím, jestli všechno, co má klapnout, tak klapne jak má, takže to vám potom řeknu přímo až na tom streamu, o co se tady vlastně soutěží. Jak jsem teda řekl, ty soutěže budou tři, jelikož ty linky jsou tři, tak soutěže budou tři. Bude to typovací soutěž, takže na to nemusíte vůbec nic umět, nic znát a bude prostě čistě o náhodu a de facto i o rychlost. Co se bude typovat, kam se to bude typovat a tak dále, tam samozřejmě potom blíže vysvětlím, až přímo na tom streamu, jakože se tam budu stejně několika určitě opakovat, tak si to nebudeme tahat sem. Tady je prostě důležité to oznámení, že ten stream bude a co v něm vlastně bude. Takže asi takhle jsem, tak myslím, že no, podstatný. Ještě teda to jednou zopakuju, takže 19. listopadu, neboli teda sobota, od 18:30 hodin, plus minus 10 minut, kdyby náhodou. Tak bude teda speciálnější stream, výroční stream, znamená soutěžní stream, kde prostě budou tři typovací soutěže o hodnotné ceny. Nějaký prostě pravidla té soutěže a to jde si představit přímo na streamu, přímo prostě těm lidem, kteří tam živě budou. Takže jo, to bude pro mě asi všechno, budu rád, když samozřejmě dorazíte a tak nějak si myslím, že si to tam i docela užijem. Takže jo, pro mě všechno, mějte se krásně. A buď na tom streamu, nebo u nějakého jiného videa, nebo jiného streamu, nebo prostě u něčeho jiného. Čus.